Na dnešní odpoledne jsme na Dělňák svolali akci Velikonoce na Dělňáku. Je to druhý ročník. Loni byla návštěva velká, úspěch velký, taky nám přálo počasí. Letos jsme trošku měli obavičku, ale nakonec ten dvůr se pěkně zaplnil. Je to v podstatě taková jenom radovánka odpolední, když zůstanete na Velikonoce doma, nikam nejedete, tak aby bylo kam zajít a zároveň prožít něco velikonočního. Pořídili jsme obrovskou hromadu proutků, takže jak malí, tak velcí si pletli pomlásky, skoro bych řekl, že to je tak 50 na 50. Dál jsou tady nějaké výtvarné dílny, samozřejmě různé zdobení vajíček na milion způsobů. Novinkou proti loňsku byly košíky z Pedigu, takové samozřejmě jednoduché, ono to trvá. Mysleli jsme si, že uděláme radost dětem, ukázalo se, že jsme udělali velkou radost maminkám, které se na to vrhly a myslím, že jsme je velmi potěšili tím. Kromě tady těch dílen byl připraven doprovodný program, vystoupil národopisný soubor Líšňáci, malí Líšňáčci měli pěkné pásmo, sbor Stará Líšeň a celý program na večer v 17 hodin ukončuje náš tady místní divadelní spolek Marvánek s pohádkou připravenou speciálně pro dnešní akci.